Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska je to maličko něco jiného, nemám tady žádný produkt, nic podobného. Mám tady s sebou kamaráda Michala. Ahoj Michale. Ahoj Luky, čau. A tebe tady všichni znají jako bakína, takového toho člověka, který se o všechno stará, ale jak to vlastně ve výsledku s tebou je? Můžeš to víc nějak na pravou míru? Hele, určitě, ať to není úplně inkognito, poprosím tě o přilbu. Tak já jsem vlastně celým tím vojenským názvem nadpraporčík Michal Baka, vrchní praporčík 4. brigády rychlého nasazení s čistým názvem Obrany národa. To je relativně dlouhý jméno s relativně krátkým jménem uprostřed. Je to takový pěkný vojenský nick, ano. 4 písmenka z toho 2 stejný, to jsem já. To je super. Ještě mi řekni, co vlastně, o co se staráš, co vlastně v té armádě děláš, jako, co je tvoje náplň práce? Náplň práce vrchních praporčíků je vlastně úplně všechno. Od výcviku přes personální péči vojáky až po mezilidský vztahy, ukázky na veřejnosti, prostě velitelovo volný libero, který hasí problémy tam, kde jsou, popřípadě řeší to, co velitel ne vždycky úplně vidí, nebo na co má čas. Hodně rozmanitý ve výsledku. Velká variabilita práce. Velká variabilita práce, tomu věřím. A ještě nám řekni, co to máš teďka konkrétně na sobě. Hele, na sobě mám oblek EOD, konkrétně EOD 9, který nám půjčili operátoři z roty EOD právě tady do soutěže, aby si kluci zkusili něco nového. Vystoupili ze své komfortní zóny a vlastně naučili se něco, co je hodně netradiční, protože tuhle zkušenost si myslím, že nikde jinde nezískají, než tady u nás. Já si jenom s dovolením odložím. Jo, jasně. Ono to trošku váží. A to bylo rychlý, proč to tak rychlý? Proč má takový rychlý odhoz? Je to úplně jednoduchý, kdyby náhodou ten operátor, specialista, EOďák začal hořet, tak aby se z toho mohl sám rychle vyprostit. Takže vlastně rychlo odhoz, tak jak známe třeba uvést. Jo, nebo batohu. Nebo batohu. To je trošku takový větší batoh. Jo, není to úplně user friendly, no. To věřím, no. A tady ta stage, řekneš nám o ní něco, co tady vlastně kluci dělají, na co to je zaměřený? Určitě milé rád. Na této situaci se vlastně soutěžící oblíknou do obleku EOD 9. Po nějakým krátkým běhu a tažení 4 protitankových min PTMIBA 3, což je protitanková mina bakelitová, 10 kg jedna. Nabijou, respektive uvedou zbraň do stavu připravená pistoli. Jejím úkolem je trefit 3x asfaltový terč, pod kterým je vždycky schovaná kartička, která jim ukazuje, kterou dvoulinku do zapalovače miny 120 mm pro minomety mají přestřihnout. Takže tady vlastně kluky nutíme trošku nahoru dolů si klekat v tom obleku, aby vlastně pochopili a zjistili, o čem je práce specialistů EOD. Protože vlastně jsme ruku v ruce spolu působili s klukama v Afghánistánu hodně dlouho. Tam se už pomalu začíná být zapomenutá, takže chceme zasadit takový flashback, hej, kluci jsou tady pořád s náma a kryjou nám záda. To je super. Ten oblek si říkal, že váží nějakých 40 kg. Takže ve 40 kg obleku táhneš 40 kg min. Jo. A pak máš takovou relativně přesnou střelbu nějakých 10 metrů tady ještě jakoby dovádět. Přesně tak. No my jak jsme z té 4, tak my neumíme moc dobře počítat, takže proto jsou všude ty 4. tak to je super, no. A prakticky jako teda obecně tady vlastně to spočívá v tom, ty kluky vyvízt z té jejich komfortní zóny, aby si zkusili něco nového, o čemž vlastně je kompletně ten svatováclavský pohár. Že? Přesně tak, vystoupit z komfortní zóny a hlavně jde nám i o souměřitelnost, protože pořád je to závod a nevěřím tomu, že naši soutěžící mají zkušenost střelby z obleku EOD, takže vlastně rovné podmínky pro všechny. A najednou vlastně zjistí, že ta práce v tom obleku je úplně někde jinde, než třeba vidí v hollywoodských filmech. No jasně. Může se to reálně stát, že by jakoby standardní operátor třeba v Brnce přišel do kontaktu s tímhle třeba v nějaký bojové situaci? Nemyslím si, na tohle máme v armádě přímo specialisty, kteří vlastně dělají jenom tu práci, protože za tím nosit takovýhle oblek je spousta učení, spousta angličtiny, spousta ruštiny, spousta. Jo, tak minulost, že jo, NATO, Varšavská smlouva, spousta munice, lidi vymysleli spoustu věcí, co si hodit na hlavu, takže vlastně stát se operátorem EOD je poměrně fuška, ale je to hodně sexy práce. Tomu věřím, no. Takže vlastně jediný místo, kde si to může klasický člověk v armádě vyzkoušet, je vlastně tady. Nikde jinde s tím asi do kontaktu nepřijde, pokud by přímo nešel do toho EOD skladu. Myslím si, že to je takhle správně a pravdivě. Tak to je super. Řekneš nám vlastně ještě něco o tom Svatováclaváku ten rok, jak to vlastně probíhá, co zatím stojí a tak dál? Určitě 8. ročník Svatováclavského poháru, letos po 4. na Boleticích. 55 střeleckých situací, 170 lidí, organizační tým, 82 střelců v dvoučlenných týmech. V podstatě rok příprav z toho, že posledních 10 dnů bylo velice intenzivních, protože vlastně ten tým organizátorů vyšíval tady na střelnicích a stavěl veškeré ty položky, které tady máme, protože ty se tady nezrodili přes noc sami. A poměrně velká akce už v armádě, není to jenom o 4, je to opravdu průřezově pozemníma silama. Máme tady
pomoc od kluků, od ženistů, ze 43. výsadkového pluku. Máme tady i pomoc od speciálních sil. Takže velká událost si myslím, která už má svoje jméno v armádě. Tak to je úplně super, to si myslím, že takováhle akce, vlastně je tady ještě něco podobného v České republice nebo v Evropě? Osobně neznám, určitě v České republice nic podobného není a v Evropě neznám osobně takovouhle soutěž o tom rozsahu, co děláme my tady. No. Tak to je paráda. Kolik máte stanovišť střeleckých? Ale 55 střeleckých stanovišť. A říkali jsme teda, že se nějaký střílejí i v noci? Víceméně polovina situací se střílí i v noci, část na živý světlo, část na prostředky nočního vidění, laserový značkovače, ozařovače cílů, aby tady bylo opravdu plné spektrum těch dovedností, co by bojovník na 21. století měl mít. Takže jde o to, že ten člověk prostě sem přijde, zapíše se vlastně a nějakým způsobem začne, chtěl jsem říct proplouvat, ale to zní hrozně odlehčeně, jako spíš vybojovávat si tu cestu tou soutěží, jakoby, no pokud to můžeme nazvat soutěž, ono vlastně jedna věc je, že to je soutěž, ale taky jde o to, aby ty kluci si to fakt jako zkusili a sáhli si na to dno, že jo. Určitě cíl je vystoupit z komfortní zóny a ty položky jsou stavěné, aby v maximální možným míře za dodržení všech bezpečnostních opatření simulovali a co nejvíc se přiblížili reálnému použití zbraně. To je to, o co nám tady jde. To je ta hlavní message a na ty kluky, který tady střílejí, je toho naloženo tolik, že pokud nezvládají manipulaci se zbraní a nemají implementovanou do svých rukou, tak tady vlastně trošku hoří a pastí je to, protože tady ta hlava, je zahmyzená hlava, střílí pod únavou, vlastně za celou soutěž naspí dohromady 16 hodin. Byť mají teda 3krát denně teplé jídlo, ale spánku moc není. Samozřejmě počasí do toho, takže sáhnou si trošku na dno a musí prokázat, že ví, jak se loupe kivy. To je hezký přirovnání. Nicméně ty jsi říkal zbraně. Vy tady vlastně máte i mnohem víc zbraní, než se standardně na těch útvarech nachází, že? To máte v nějakých spolupracích teda s dalšíma útvarama? Přesně tak. Máme tady takovou třešničku na dortu samopal MP5 SD6 třeba s integrovaným tlumičem. Hodně exotický. Máme tady brokovnice Benelli, máme tady FXové zbraně. Máme tady DMR-kové zbraně, ať už v 308 nebo 556, 223, takže ta plejáda těch zbraní je tady obrovská a vlastně je to o tom i o té adaptabilitě do té situace, přizpůsobení se co nejrychleji tomu, co najednou v té položce získám, co mám. Máme tady super retro samopal Zor 58, že jo? Protože paradoxně pro spoustu mladých kluků, kteří v armádě jsou, je to absolutní v uvozovkách novinka. To je jasný, tak oni už naskočili, rovnou byli brany, že jo, takže vlastně vůbec nevědí, jakým způsobem se s tím třeba i operuje, pokud to nezná někdo třeba od táty nebo tak dále. Přesně tak. No. A to máte jakoby zasazený třeba do nějaký střelecké situace konkrétní, tu 58? Máme to takový, celá ta situace se jmenuje Komandos, dáváme tím trošku hold klukům, byli v Anglii za druhé světové války, navazujeme tím na odkaz vlastně Gabčíka s Kubišem a těchto lidí přece jenom pořád, byť už dneska u 4. brigády neskáče tolik lidí jako dřív, tak dbáme na tradice a ctíme je. Takže máme položku tady, která se jmenuje Komandos, kde začínají s nožem, likvidací strážného, přeříznutím popruhu, samopalu Zor 58 a postupně probíjení se soutěží tak, že musí získávat zásobník, munici a vlastně na konci celé dráhy střílí kluci z těch 50. Jo, takže to je super, no ale vy se to vždycky neměli s tím Svatováclavákem takhle, že? Vždycky to nebyla takováhle akce velká, jak to teda začalo všechno? Začínali jsme v roce 2014 v úplně komodních podmínkách, tedy střelecké situace na jedné střelnici na jeden den, organizační tým 20 lidí a postupně jsme vlastně budovali tu soutěž dál a dál, posouvali jsme ty hranice té soutěže. Velký milník byl rok 2017, kdy jsme byli poprvé tady na Boleticích. Dalším milníkem byl rok 2018, kdy jsme získali záštitu pana generála Hlaváče, zástupce náčelníka generálního štábu, náčelníka štábu generálního štábu. To je k těm jménům dlouhým v armádě. No a vlastně od roku 2017 se držíme tady na Boletkách, posouváme to dál a letos letos mezinárodní účast. 3 týmy z Německa, což je taky hrozně fajn. A snažíme se každým rokem tu laťku zvednout o ten pomyslný kousek výš a výš, protože jen malý muž má malých cílů. To je pravda, malý cíl umírá každý blbec. Přesně tak. A kde to vidíš za 5 let? Říkáš, že to stále posouváš, kde bys chtěl mít tady tohle soutěž 5 let? Chtěl bych ji mít na evropské úrovni, aby těch mezinárodních týmů tady bylo mnohem víc a ruku v ruce s tím třeba rozjet nějaký, řekněme, moderní střelecký workshop, který by byl součástí té střelecké soutěže pro ty instruktory, aby jsme ty pomyslný kolečka toho střeleckého světa nebo toho světa bojovníka tlačili ve více lidech a nemotali se pořád v kruhu a neobjevovali to, co kluci
u jiných jednotek už dlouhou dobu ví. Jo, to je super. Tady jenom se omlouvám za ty výstřely, protože pokud se tady okolo nás někdo to trefí na poprvé, někomu to chvilku trvá, takže to budeme se vystříhat, snad to bude koukatelný, jo? Takže doufám, že si to užijete stejně, jako si to užíváme tady my. Nicméně, děkuji ti za tyhle informace. Naposledy, chceš udělat prostor, chceš někomu poděkovat, něco říct ještě závěrem? Určitě, chtěl bych poděkovat celému organizačnímu týmu, protože bez těch kluků a holek, co mi tady s tím pomáhá a dávají do tohoto své srdce, by tato soutěž určitě nebyla a za to jim patří obrovský dík, protože tady makají neuvěřitelně 3-4 hodiny spánku denně, už po dobu 10 dnů, takže za to klobouk a díky. Ale za mě je to super, máte to skvěle zmáknutý, co jsem zatím viděl, na nic si nemůžu stěžovat, hlavně všichni jsou příjemní, milí a je vidět, že tady je takový ten správný soutěžní duch, ale zároveň si ty lidi snaží pomáhat, což si myslím, že je hrozně důležitý. Díky za to, díky za tohle. Děkujeme, že tady můžeme být. Přátelé, vy se mějte krásně, doufám, že jste si to užili, dáváme sem samozřejmě nějaký pěkný záběry a můžete se těšit určitě i nějaký další videa z té skvělé akce. Tak se mějte pěkně, ahoj. Ahoj.